Ahoj, ochladilo se, začalo padat listí, no a máme tady podzim. A s tím podzimem tady je i komplikace v podobě oblečení, které musíme chtě nechtě na sebe navléct, aby jsme se cítili u vody komfortně a bylo nám dobře. Tak, co se týká oblečení, já bych to popsal asi takhle. Je potřeba od těla odvést pot co nejrychleji a k tomu musíme vrstvit. Bez toho to prostě nejde. Jako první vrstvu, ještě abych to shrnul takhle. To, co tady uvidíte, je setup nebo oblečení, které mi funguje a berte to spíš jako inspiraci pro vás, ať si to můžete postavit třeba obdobně jako já. Neříkám, že to, co tady mám, je dobře nebo špatně. Mi to funguje, mi to vyhovuje. Pokud si někdo z toho bude chtít něco upravit, ten prostor tady je a nikomu nebráním. Dlouhá léta jsem jako první vrstvu používal podvlíkací oblečení motorkářské z Lidlu. Nebylo na tom nic špatného. Jediné co, tak nemá to v sobě stříbro a po použití to oblečení trošku zapáchá. Ale je to drobný nedostatek, s kterým se dá žít. Žil jsem s tím asi 3 roky, než jsem dostal od manželky příkaz, že si musím koupit nové, protože tady ty nohavice dostaly celkem zabrat na kolenou díry, v rozkroku díry, takže letos jsem to trošku obměnil, koupil jsem podvlíkací oblečení od Trapera. To oblečení je elastické, samozřejmě obsahuje v sobě stříbro, což je ten velký benefit, protože to oblečení fakt nesmrdí. Jo, pokud si to vezmete v létě na sebe, do dýchaček a půjdete v tom celý den, pak to necháte usušit a další den si to teoreticky můžete vzít zase a vůbec nic se nestane. Takže tohle je první vrstva, ať už tady tu variantu nebo tu traperáckou, je to vlastně úplně jedno. Důležité je mít tu první vrstvu, která vám od těla odvede pot. Pokud je teplota kolem 10 stupňů, řeším to obyčejně dekatloňáckou roakovou mikinou na běhání. Ten odkaz nebo ty typy těch mikin a toho oblečení vám dám dolů do popiska videa, abyste se na to mohli podívat, popřípadě se inspirovat. Říkám, pokud je teplota do 10 stupňů, dá se žít s tímto. První vrstva, toto, bunda, dýchačky a jdu. Vyřešeno. Pokud teplota spadne pod 10 stupňů, na tuto tenkou mikinu si dávám tuto hrubou dekatloňáckou zase flísovou. Ten flís je jako opravdu, já ty gramáže že teď nevím z hlavy, ale je v ní horko. Je v ní horko, do těch 10 nebo pod těch 10 stupňů to stačí. Pokud teplota spadne ještě víc, doplňuji tady tyto 3 věci o, řekněme, overall. Je to takový komplet, když si to dáte přes ponožky. Jeden velký benefit je ten, že když si to na sebe dáte, tak nefouká vám na záda, nebo nemáte obnažené záda. A další je ten, že tím, že to je jakoby další vrstva, kterou úplně uzavřete, ta termoizolace začne fungovat a začne v tom být jako fakt horko. Takže tohle beru až když, buď si to beru na jezerní závody, anebo když jdu na řeku a je opravdu velká zima. Samozřejmě na celou tady tu kombinaci, tady ty dýchače, toto jsou konkrétně Trapery GST, jestli se nemýlím, 4 a 5 vrstvy. Takže toto beru na řeku, na jezero, to jste si asi mohli všimnout, už dlouhá léta používám obyčejné dýchačky z Číny, kdy ta cena je kolem, nechci kecat, 2000 korun. Jo, ale zase netrápí mě, když si kleknu, nedej bože, když se někde zadrhnu, natrhnu si je, nějak to vždycky spravím a tam jde hlavně o to, aby ty kalhoty neprofoukly a tím, že to je zase uzavřený jakoby komplet, tak ta termoizolace zase funguje o dost lépe. Co se týká ponožek, dělám to tak, že nebo dlouhá léta používám ponožky od firmy Bobr. Pod ty si dávám ještě tenké bavlněné nebo nějaké funkční ponožky. Dávejte si hlavně pozor, aby nad
kotníkem, mezi kotníkem a lejtkem, ty ponožky neměly moc silnou gumu a nestahovalo vám to ty cévy, které vám prokrvují nohy, protože potom vám bude zima. Jo? Ty ponožky fakt nesmí mít tady v této části hrubou gumu. Takže dlouho jsem chodil tady v těch od Bobra, teď jsem si vzal na zkoušku merino traperácké ponožky, budu je zkoušet, zase obsahují stříbro, nějaké kompresní zóny a antistrečové a nevím co. Uvidíme, řeknu vám víc, až je párkrát použiju a budu o nich něco vědět. Na první pohled vypadají dobře. Co se týká pokrývky hlavy, kulich, kšiltovka, samozřejmě kulich, pokud je velká zima, kšiltovka, pokud je příjemně a netrápí nás vítr nebo omrzlé uši. Rukavice. Rukavice, tyto od Geofa používám, pokud je pod nulou. Jedinou nevýhodu, nebo nevýhodu, ona to není nevýhoda, ale já už jsem tak zvyklý, že když chytím rybu, tak tu ruku, kterou se té ryby budu dotýkat, tu rukavici si sdělám, dám si ji tady do té náprstní tašky, do dýchaček, a nebo do kapsy, do bundy a chvilku to zabere, ale nic, co by se jako nedalo přežít. V letošním roce jsem si také pořídil tady ty half fingry od Simsu, které jsou Gore-Texové. Je v tom příjemně, hlavně na jezera je používám. Teď je vlastně začnu i na řeku nosit, jak už bude chladněji. Tady jde o to, když fouká, tak ať nemáte obnažené tady tu část ruky, ať vám potom není úplně zima. To, že konečky prstů budou ozebat vždycky, s tím se asi musíme v tomto ročním období smířit. Co se týká bund, používám dvě bundy. Jedna je tady ta černá, druhá je tady ta sovšílová, obě dvě jsou od Trapera. Rozdíl v těch bundách je ten, že promokává a neprofoukne. Ale když začne svítit sluníčko, tak tady to je strašné horko, protože to funguje teoreticky jako pláštěnka. Když to tady ta sovšilová, tak ta ty páry a tady toto aspoň částečně odvede a u té vody je daleko potom lépe nebo příjemněji. Jak jsem říkal, takhle to mám nastavené já. Snažil jsem se ukázat, co já používám, co mi vyhovuje. Pokud se tím inspirujete, jenom budu rád, pokud máte nějaké dotazy, pište to dolů pod video, snažím se na všechno odpovídat a mějte se krásně, pevné nitě a ať berou, ahoj.